tohle finále může rozhodnout jeden jediný trestný hod. Nastoupí Honza, Ivan, Pepové a Vojta. Změna, pánové, hraje Jarda. Budeš bránit dvanáctku, Korkiu. Prostě ho netuď pod koš. Nakladně jsme říkali, když ti nestačím, tak tě zmrzačím. Chlapi, hrajeme proti Sovětskému svazu. Hrajeme finále mistrovství Evropy. A my vyhrajeme. Nepleť se do toho, soudruhu. Já vzpomínám, když usínám a vím, že jenom tobě srdce z lásky dám. Dobrou noc, hvězdy planou.